Nacházíme se v historické budově, kde probíhá celková rekonstrukce a při průzkumu této stavby byly zjištěny poruchy statického charakteru. Projevilo se to konkrétně vznikem trhlin ve zdivu. Dle vyjádření statika byla zvolena metoda Spiral System, což je kombinace vlepení nerezové výstuže pomocí polymercementové nesmrštivé malty. Aplikační postup spočívá v tom, že se drážkovací frézou vyfrézují drážky, do kterých se bude vkládat nerezová výstuž, velikání výstuž. Drážky se musí vyčistit, vyfoukat, navlhčit. Rozmíchá se polymercementová malta, která se následně aplikuje do drážky. Vezme se helikální výstuž, ta se vtlačí do té drážky a následně zbytkem malty se drážka zaplní po okraji.